Ahoj pacouši, já vás vítám u dalšího pokračování z mého stáda. Máme tady 5 dalších koníků a my se hned vrhneme na mého prvního dnešního koníka a zároveň mého 6. Dreamspot. Spotík je frýský sportovní kůň, kterého jsem si koupila 16.9.2018. Spotík byl kůň, kterého v tomto období, když jsem vlastně začínala hrát, měl každý drezurní klub. Čím víc jsem potkávala v jízdárně takhle trénovat ty drezurní kluby, tím víc se mi líbil a hrozně ty chody jeho se mi v té době strašně líbily. Ze všeho nejvíc se mi líbil samozřejmě tento flekatý, který zrovna v té době, kdy jsem vlastně začínala hrát, nebyl úplně dostupný. Proto bylo odemčení Epony, kde vlastně tenkrát byl k dostání, konkrétně v Crescent Moon Village, chvíle, které jsem se nemohla dočkat. Když jsem najednou dostala úkol, který mě vedl k té bráně, byla jsem strašně napjatá a zároveň nadšená, že je ta chvíle konečně tady. Když jsem konečně stala před svým vysněným frýsáčkem, jméno přišlo samozřejmě samo, protože vlastně tím, že to byl můj vysněný flekáček, tak Dreamspot se mu doslova nabízelo. I když je to koník starší generace, jeho chody se mi vždycky hrozně líbily a stejně jako před ním na Trablovi jsem si užívala klusové výšky po Jorviku. Mým 7. koníkem je Dark Pumpkin. Dýňák je Winfell, tenkrát vlastně se nazývalo plemeno těchto koní Jorvik Wild Horse, kterého jsem si koupila 29.10.2018. Můj první Halloween na Star Stable. Bylo to něco naprosto novýho, něco tak strašně úžasného, že jsem od vstupu do té halloweenské oblasti měla v očích hvězdičky a pusu do kořán. Jak jsem procházela celou tou oblastí, došla jsem pochopitelně až tadyhle k dýňákovi, kterého jsem rozhodně musela mít, protože do té doby jsem žádného magického koníka ještě neměla. Byl to první magický koník, na kterého jsem od samého začátku ve hře narazila. Myslím tím v prodeji samozřejmě, jo, po Jorviku jich jezdilo spoustu, ale v prodeji, že jsem si ho mohla konečně i já koupit, byl vlastně takhle poprvé. Lepší jméno, než je Dark Pumpkin, mě v tu chvíli fakt jako nenapadlo. Je to jméno strašný kýč, ale v tu dobu se mi to jméno k němu hrozně hodilo a už jakoby jsem mu ho nechala. I když dneska bych mu asi dala jiný jméno, tak mi přijde jako zbytečný přejmenovávat koníky, když už takhle jednou to jméno dostali. Jak už jsem zmiňovala, byl to můj první magický kůň, na kterým když jsem měla, tak jsem se cítila strašně důležitě. Magičtí koně byly kdysi uváděni jako Jorvik Wild Horse, ale s blížícím se příchodem aktuálních vildíků byly pro tyhle ty koníky vymyšleny nové názvy plemen a vlastně tento koník byl například pojmenován jako fiktivní plemeno Winfell.
No, po prvním Halloweenu přichází další velká událost, díky které jsem měla opět hvězdičky v očích. Mým osmým koníkem je Winter Surprise. Supík je magický brinikl, je to model Švédíka, kterého jsem si koupila 4 dny před Vánoci 20.12.2018. Původně jsem chtěla vydržet až do Vánoc a koupit si ho jako vánoční dárek, ale nepodařilo se mi to. Jak jsem každý den navštěvovala vesničku a plnila tam ty dailyčka a projížděla jsem kolem něj, tak jsem na něj vždycky naklikla, ale rychle z prodeje utekla. Odolávala jsem tak dlouho, že jsem nakonec nebyla schopna vydržet poslední 4 dny a supík jel se mnou domů. Jelikož je to model Švéda, které jsem si zamilovala, měla jsem hroznou radost, že je tohle plemeno i v magické verzi. Supík dostal jméno, které se mu podle mě dost hodí. Je to takové zimní, no překvapení rozhodně, když přišel vlastně o 4 dny dříve, než původně měl. Supík je můj poslední koník pořízený v roce 2018. Předposledním dnešním koníkem je Thunder Spirit. Thunder je Clydesdale, kterého jsem si koupila 21.2.2019. Thunder je můj první koník zakoupený v roce 2019. Jak si můžete všimnout, oproti Manuele, která měla nového koně každý měsíc, tak tady jsem utrácela mnohem méně. Na předchozím koupeném koníkovi, na Supíkovi, jsem jezdila až do února, strašně jsem si ho užívala a nakoupit Tundra jsem tím pádem nějak jakoby nespěchala, ačkoliv Clydesdaleové přišly do hry už v prosinci. O to víc jsem si těch koní ale vážila a užívala jsem si je. Tento obřík si vysloužil jméno Hromový duch, protože se mi toto jméno k němu nějak jakoby hodilo. Když jsem se na něj podívala, tak jsem v něm tohle jméno hned viděla a proto jsem ho tak pojmenovala. Jako všechny předchozí koníky jsem si užívala jízdu i na tomto hromotlukovi. Byl to můj největší kůň a zároveň první chlaďásek, které já naprosto miluju. U těchto koní jsem objevila už i něco, jako je koňský salon, což jsem vlastně do téhle chvíle naprosto ignorovala a byla jsem z toho strašně na větvi, že se jim dá měnit hříva. Zaujal mě střih s těma jejich ozdůbkama, které nemám vůbec jakoby tušení, jak se jmenují. V té době jsem s tímto střihem potkávala samozřejmě i jiné Clydesdaley a hrozně jsem se rozčilovala, jak je možný, že někteří mají ty ozdůbky zelený, někteří modrý a můj Thunder je má zrovna růžový, jo? Já nejsem moc jako na růžovou. A vůbec jsem nechápala, kde jsem jakoby v tom saloně udělala chybu a strašně mě to fakt jako štvalo. No a potom vlastně jsem si vygooglila, že je to rozdělení barev těch ozdůbek podle zbarvení těch koní, což je něco, co jako proč? Jo? Proč si nemůžeme vlastně u toho střihu, jo, když na to klikneme, tak teď by nám ještě mohlo vyjet nějaký jako okýnko, kde si zvolíme tu barvu a vybereme si vlastně barvu, kterou chceme my k tomu koni, jo, že je to takový prostě strašně jako blbý takhle přiřadit ke každému koni. Jo, teď si vemte, já mám prostě hřebce, jo, s jménem Thunder Spirit a má žužový ozdůbky. To je strašný. We'll be right back.
No a teď mi ty koně vychází strašně špatně, protože zrovna teď dva koníky, kteří k sobě tak jako patří, budu muset rozdělit, protože tu máme posledního koníka a ten jeho parťák, chudák, bude muset být oddělen a půjde do příštího videa. Desátým a zároveň posledním dnešním koníkem je Flower Crown. Věneček je magický Barghard, je to plemeno Lusitán, kterého jsem si koupila 26.6.2019. Jméno pro tuto krásku jsem vybírala podle květin ve hřívě. Co mě na první pohled napadlo, je takový ten květinový věneček, proto jsem se z dostupných jmen snažila vytvořit něco tomu podobné. Tento koník mě naprosto okouzlil tím, jak je nádherný a o to víc, že je to Lusitán, kvůli kterým vlastně jsem začala Star Stable vůbec hrát. Koníci byli ve hře na určitou dobu a byli tu pouze jednou a já jsem strašně ráda, že jsem si je koupila. Jak už jsem v minulém videu zmiňovala, tak news jsem tenkrát moc nesledovala a kdyby mi o tom, že jsou limitovaní, neřekla kamarádka Barča, zdravím Kiroši, tak bych o tento poklad dost možná i přišla. Tak, to by byly dnešní koníci. Dnešní videjko bylo kratší, ale mě osobně takhle ty kratší videjka vyhovují více, protože čím delší video je, tak tím víc mě nebaví to stříhat. vždycky to odkládám, až nakonec to třeba kolikrát ani nevydám, takže za ty kratší videa já jsem upřímně tak jako radši. Já doufám, že se vám videjko líbilo, omlouvám se, že jsem vás s touto sérií nechala tak dlouho čekat, ale já vůbec nestíhám přes prázdniny, jo, furt někde s dětma něco děláme, takže nestíhám. A já se budu snažit vydat zase nějaké pokračování této série co nejdříve. No a pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě budu ráda, když mě podpoříte lajkem nebo nějakým komentářem. Čím více komentářů, tak tím více YouTube vlastně nabízí to video ke zhlédnutí, takže se dostane k více lidem. Takže budu ráda, když zanecháte komentář, like. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videa, tak budu ráda, když zanecháte odběr. S odběrem si nezapomeňte klasicky zapnout zvoneček, ať vám vyskočí upozornění, když video. Mějte se krásně a ahoj!